Tak, on to chvilku loaduje. Tady potom takhle in-game jakoby stahuješ těch 100 giga. Jinak stáhneš giga ze Steamu a zbytek stahuješ takhle ve hře. Takže já už jenom díky tomu mám nahráno 7 hodin, kámo. A z toho jsem nehrál ani minutu. Letím nad Plzní, já chci vidět Plzníčku. Pak poletím nad Brnem, kámo. Mám to na ultra detaily mimochodem, na 2K. Na halu 3000, tak snad to pojede jak pán. Mělo by to jet na ultra na pohodu snad. Na 2080 Ti asi jo. Tak uvidíme. Akorát jsem snížil ten net, takže mi nebudou možná loadovat rychlejš textury budov a takhle. To možná bude loadovat pomalejš, no. Jako na 4K, co jsem koukal, tak z 2080 Ti by to mělo jet mezi 40 a 50 FPS, mám pocit. Normálně. Hele, máme tady profil. Datadem. Ten marketplace, můžeš si koupit nějaký ty letiště a takhle a nastavení. To nastavení je docela jako v pohodě na tu grafiku. To je v činu. A dáme world map. Tak a tohle, kámo, to bílý všechno jsou letiště. Ty bílý tečky. Jinak funguje tady realistický počasí, takže vlastně, když u vás chčije, tak v té hře by mělo chcát přesně nad vaším barákem. Počkej, ale já vůbec třeba nevím, kde jsem teď. Já jsem úplně zmatený. Kde je Evropa? Já jsem úplně slepej. Tady. Ne? Ne. Kámo. My jsme měli být tady? Kde jsem? Víš co? To najdu tady. Praha tady není, ne? New York, Toronto, Paris. Je tu Německo? Nebo to je v tom premium pouze? Kámo, já jsem úplně zmatený, kde jsem teď. Úplně. Já jsem úplně mimo. Já se nedokážu zorientovat v té planetě. Nevím proč. Co to je za názvy? Slyším poprvý. Já jsem úplně zmatený na to. Ale dáme si Paris. Flight, můžu si někde vybrat letadlo? Jo, tady. Co si dáme? Bych se dal nějaký asi malý na začátek, ne? Vy tady si nic nevodemykáš, protože je to prostě simulátor, tady jakoby je to otevřený všechno už. Země, ne, já se orientuju, ale já jsem prostě nic neviděl. Já jsem si nedokázal představit, kde jsem zrovna v tu chvíli. 70 euro, anebo v Game Passu. Já myslím, že tu nejsou velký letadla zatím. Já nevím, jestli přijdou, ale nejsou tady zatím. Nebo nevím o nich. Možný, že tu jsou, ale... Já vůbec nevím, jak se hra ovládá. Vůbec jako. Fakt netuším. Já jsem to nehrál. Ale musím říct informaci, Microsoft mi poskytl klíč tady na tu hru, takže díky Microsoftu si tu hru můžu zahrát o jeden den dřív, nebo prakticky o 2 hodiny dřív, nebo 3, protože ta hra jde hrát o půlnoci. Vůbec nevím, co se děje, já vůbec nevím, jak se to ovládá. Ready to fly. Kamo, fajn. Controls. Protože absolutně nevím. Mouse. Kamera. Keyboard. Já dám CTRL-E. Nějak si můžu měnit i to počasí tady. Jo, tady si můžu dát třeba jiný čas, prostě. Máme si třeba nějaký západ. Tady si můžeš měnit i počasí. Se tady len nám del, co? Já nemám gamepad tady. Dej si flight school. Asi jo, no. Jakoby asi bych měl, protože já ani nevím, kde tady najdu, jak se startuje. Primary. Jo, ono se lítá na iPadu. Ne, na iPadu. Dáme si flight school. Tak jo. Flight training. Tak, hele, sleduj, kámo. Ready to fly? Tower Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha ready at runway 24 straight out departure. Hodíme si zase takovýhle západ pěkný. Hodíme si scattered clouds. Možná mankovejš. Takhle, yes, krásný. Tak, sleduj, kámo. Ctrl del, tak. Mám jiný letadlo, tohle není problém. Kámo. Dobrý, když to ty jde. Easy as that. Easy as that. Nic nevidím. Letím jak... Kolečka zatáhni, nevím jak. Mě vypadl zvuk. A letím nad Prahou. Já bych chtěl ten third person nějak. Česko. České pole. Tady praguje. Jakoby mám 30 FPS, no. Já nechci dokladné, já právě potřebuji na druhou stranu. Tam tím směrem spíš. Jo.
Pohoda. Bok. Ty krávo, tak si děláš prdel. Takhle se to vyvládá líp, ty vole. Mně osobně teda. To je masakr. To je masakr. Lak. Tenhle hra má i podporu VR. Nechápu. Bo bude mít podporu VR, ale mně se lagla hra. No já potřebuji ale udělat jednu věc. Já si musím otočit kontrolos, protože to se nedá. Yes, teď je to přesně tak, jak jsem chtěl. Pohoda, pohoda, pohoda. Letím nad Prahou. To je masakr. Jak? Jak to k***o udělali? To je všechno pomocí umělý inteligence, prostě. To je psycho. Schválně, hodíme real-time počasí. Live. Tohle je teď. Přesně takhle by to mělo vypadat v Praze podobně. Kámo. Ne, to asi nechci. A kámo, když dáš sníh, tak je prostě zasněžená Praha. To je třeba hustý, ne? Teď poletíme nad tím, nad centrem za chvilkou. Lag, jak měním počasí, tak to občas lagne. Tady je celý svět, mimochodem. Jestli to nevíte, celý svět je tady. Můžeš letět kam chceš. Do Modřan. Kam, jakoby problém je, že já to takhle z vejšky nepoznám, kde jsem. Jak potřeba nějaký záchytný bod. Takhle ta hra vypadá dobře, když tam dáš mraky ještě. Takhle to vypadá neskutečně. Hele! To vím, kde je. Tady vím, kde jsem. Tady po tom jednom mostu jezdí vlak do Plzni. Takže teoreticky, kdybych následoval... Proč je pod vodou, kámo, ten most? Kdybych následoval koleje, tak bych se mohl dostat do Plzni. Teoreticky. Kámo, nechápu. Nechápu, jak to funguje. Co je tamhle? Letňany. Takhle, to je prostě hustý, tohle počasí. To je ale muzeum! Ne, ne, hovno, ani hovno. Jo, jakoby je tu pár chyb, jako nějaký ty budovy nejsou přesně tak, jak vypadají. Třeba na Václaváku místo té sochy je prostě nějaký sklad. Jakoby není to prostě úplně přesně. Jsou tam prostě daný nějaký jakoby objekty, které připomínají tak, jak by to mělo vypadat. Ale je to hustý, jak jde. Je to prostě hustý. Vůbec nevím, kam letím. Tamhle vlevo je letiště vzadu, tam vidím. Letňany a... Co je to druhý? Nevím. Já bych chtěl najít Plzeň, ale já fakt jako takhle jenom podle tohohle nepoznám, kde jsem, absolutně. Kamo, Dortíku, ty jsi mi napsal něco, co nechápu. To vypadá jak sériovej klíč na nějakou hru na Steamu, co jsi právě napsal. Já tomu absolutně nerozumím. To je bizár. Kámo, já to nechápu, jak to funguje. Já vím, proč mi to předtím nelítalo nahoru, já jsem mačkal jiný tlačítko. Oni jsou tak blbě pod sebou, já si to pak možná přehodím na VSAD nebo něco takového, když to budu rád na klávesnici. Když kam letíš vůbec, prostě jenom lítám. Ale co jsem koukal, tak tady není destrukce, prostě jak se dotkneš země, tak zčerná obrazovka, což je docela škoda. To by bylo super, ty ne. Kámo, jebu. Allah akbar. Aha, ani se nemusím dotknout země. Já bych ale chtěl vidět tu destrukci, ono by to vypadalo dobře, ty vole, teď ta destrukce byla i v těch starých flight simulátorech, ne? Mě by hrozně bavilo prostě jen tak bourat. Udělá pěkný efekt prostě. Proč to tam není? Co na to přidej, nebo to někdo vole vymoduje. Kamo ta tráva vypadá nejvíc real, co ti je? No ale kde je Plzeň? Já nevím, jakým směrem. Tady si jezdí auta. Kamo, teď jsem někde u Plzeň a nevím, kde je Plzeň. Tohle vypadá jako Plzeň. Kamo, ty textury takhle z výšky vypadají mega fotorealisticky. To je psycho. Akorát se zorientovat, co je co. Tady by to trošku neloaduje. Protože mám pomalej net. Tamhle by měl být mekáč, ne? Jestli je to Plzeň teda. To přijde, že jo? Ale tady je nádraží plzeňský, asi. Který teda tady úplně není. Jo. Asi jo. Kamo, já ale vůbec jako nevím, kde jsem přímo. Furt jsem zmatený z toho. Tamhle je nádraží, ne? Kámo, vůbec nevím. Tamhle je... Jo, asi vím. Tamhle je Crosscafé, ta velká budova. Jakoby nevypadá to úplně přesně, jak to je, ale je to tomu docela podobný. Tady ta velká budova, takovýhle ten mrakodrapek malej, to je Crosscafé.
Takže tamhle, jak je ten most, je mekáč. Jo, už to vidím. Už to vidím. Tady to je americká. No, tak jako vypadá to úplně jinak. Počkej, takhle. To není americká. Tak teď jsem úplně zmatený zas. Kde je náměstí, vole? Nevidím. Nevidím. Jsou tam i auta, no. Tohle vím, kde je. Tady jsou bory nahoře. Tady je někde věznice. Hele, Kaufland. To jsem nechtěl. Ten kousek bydlím. To byl Kaufland. Teď jsem na borech, no. Jo, tady ten barák si pamatuju. Ten vím, kde je. Nabourám na borech. Aha, vybere to. Dobrý, vybral jsem to. Letím nad Plzní blízko. Jakoby ty detaily tady úplně nejsou. Nebo spíš to neloaduje. Jakoby tady to je náměstí, ale nic tam není. Víš to? Tohle je náměstí. Plzeňský. Akorát ta budova tam není. Ale tohle je náměstí. A tímhle směrem je Kazňov, když poletím. Jo, tady je rondel. Ta katedrála tam byla na zemi prostě, jakoby. Rozplácla, že nebyla v 3Dčku. Tohle je co? Tohle vůbec nevím, co je. Proč je tady tolik aut? Fakultka. Jasně, nemocnice. Támhle je Třemošná. To je psycho. No, teď je to z Bing Map vytahlý. To není, kámo, to není celý svět namodelovaný. To je jakoby vygenerovaný na mapách přímo, který se ti ukládají do kompu, když to hraješ. Ne, to ono to jako nebere tolik, ono se to asi průběžně jako maže. Tamhle vzadu za těma lesama je kazač. Ty vole, tady to vypadá, ale tady jsou i ty solární panely. Tohle je totálně, tady vím úplně. Tady to vypadá dobře. Plasy, to víš, tam je letiště. Tak vlastně já můžu začít v Plasích, ty vole. Jak moc to žerete net, hele, mám nastavených 5 mega, je to v pohodě. Jo, tady je Horní Bříza. Tady to je Horní Bříza, yes. A tamhle je přímo kazáč. Kámo, schválně. Je tu First Person, já ho to mám vyplejt, zatko to je dětí. Tohle je Kazňov. Pěkně prosím, vítejte v Kazňově. Hosta, to byla resu. Pardon, suba, já neumím číst. Tak schválně, očkej. Jak tam bude stvárněný barák? Můj. No, tak tady to pekařství vypadá úplně jinak. Tady ještě není norma, to jsou ještě starý mapy. Jsou tu ty bytovky, ty jsou trefený, Vietnamci jsou taky docela trefený, ty vole. Ten barák, co tam je teď postavený, taky trefený, policajti taky. Tady je moje bytovka! Tady přímo na ní koukám veprostřed. Je trošku jiná, ale to je ona. Tady přímo pode mnou teď. Bok, to je hustý. Že hezký je, že máme stejný počet měsíců IRL i na Twitchi, ne asi. To je hustý. Hele, kaulínka, tohle je kaulínka. Kámo. Je velká, ty vole, tady se točila princezna Zemlina. To je hustý, já můžu vlogovat skrz tuhle hru. Kyselá kurka, ahoj pane. Tady, v tomhle rybníčku, který je tady, se točila princezna Zemlina noční scéna. Hustý, ne? Tamhle jsou Plasy. To je hustý, ty vole, to fakt vypadá strašně rýmně. Já to nechápu. Jakoby auto jede tady potom. Mimo silnice, ale to je takový normální. Já vím, když dám post, tak můžu jakoby s dronem, no. A když to dám... No jasně. Jo, tak tady se to ovládá úplně kámo. Já to umím ovládat jenom takhle, já na to... No, a ryb. Ryb. Jakoby tohle je IRL čas i s IRL počasí. Takže když bude prostě venku bouřka, tak tady bude bouřka. Kolik vůbec to stává? Hele, je to v Game Passu, který má akci 30 korun. Yes. Za 30 korun za měsíc, teď, na jeden měsíc teda. A jinak to stojí 70 euro. Jakoby ona to není hra přímo. To je fakt jako simulátor. To je prostě software. Není to přímo hra. Já myslím, že tu je mulťák, že normálně můžeš lítat s lidma. Hlavně tady vidíš
přímo, kde lítají teď letadla. Takže když poletíš někde, kde v reálu teď letí letadlo, tak ho v té hře uvidíš. To stejný počasí. Když letíš nad tvým městem a je bouřka, budeš tam mít bouřku prostě. Plešnice, jo, letím správně. Kámo, tohle by, jakoby podle mě indie studio nedokázalo vytvořit. Protože to čerpá prostě věci z Bingu a tak. Je to Microsoft hra. Mají dostupný úplně všechno. Tak, teď jsem nad nějakou vesničkou uplzl. Ale z kokpitu to dávat nebudu, já se hrozně rozsekám. Tady. Jako vypadá to mega dobře. Z toho, ale já to neumím ovládat tady. Jako asi tam něco levlíš, ale možná. Hele, Plzeň. To by měly být bory, ne? Přímo kde dolítnu. Farko rozbil postel, what the fuck? Kruháč na borech. Tady je makro někde. Tohle je makro. Tuto, teď letím nad makrem, kámo. Tady to je makro. Sem jezdíme z jehlu, tohle je makro. Takže tady poletím. Mám 2080 Ti a hraju to na 2K rozlišení, no a mám 30 FPS. Je to náročný jak de***, fakt jako brutální. Hlavně i na net. Ty vole, já klesám hrozně moc. Já jsem furt na... Jo, jo, dobrý, já si letím dobře. Teď jsem nad Plzní, no. Akorát škoda, že to náměstí tam nemá ten, no. Jo, tamhle, jo, už vidím. Tady nahoru bych musel letět. To je Klatovská. Já zkusím vzniknout vejš. To má nějaký úplně obrovský ten, to Tesco. Teď vůbec nevím, kde jsem zase. Tamhle Kaufland! Kde Borčák? To je Kaufland tuto. Takže Borčák je... Tamhle, yes, vidím Borčák. Tady to je Borčák, přímo. Já se asi možná roz... Tady je přehrada. Yes, tamhle je přehrada, vidím. Hovno, tam je i ten bazén. Věznice, přímo pode mnou. Kamo. To je hustý. Já to nabořím do věznice, možná omylem. Trošku jsem to nevybral. Já neumím ovládat letadla, jsem zjistil. Já to nevyberu, kámo. Vyberu, dobrý. Já vůbec nevím, kde jsem teď. Já se furt točím na stejný místě, protože mi to nejde ovládat. Doleť dronem k garáži, já nevím jak. Teď jsem nad Teskem. Escape, escape pauznu jako doménu. Ale tady můžeš pauznout tu hru a lítat s dronem. Zkus pauz na klávesnici, jak počkej. Já si poletím zase tam nazpátek. Já furt lítám nad Plzní. Ale je to prostě masakr. Ale tamhle je Kaufland! Už to vidím. Už vidím svůj orientační bod. Dobrý. Už vidím Kaufland tamhle. Takže počkej, letíme na garáž. Jo, tamhle. Už to vidím. Tamhle je garáž a my bydlíme kousek tady. Yes. Kasule, poznáváš to? No tak jasně, ta grafika, takhle blízko nejsi prostě v té hře. Když jsi vysoko, tak nevidíš nic. Takhle prostě. A nevidíš jako nic extra. Takhle jakoby nízko by nemáš, ale tady je garáž, kámo. Tohle je garáž. A tady vždycky týpečci si jdou takhle pěšky. Kolem to projdou a sem si do... Tady to je KFCčko. Tuta červená malá budova je KFC. Pro dnešek to vypnem. Budem pokračovat ráno. Já v 8 jdu na finančák a hned jak se vrátím, tak zapnu stream, takže budem pokračovat... Ukaž letadla, OK. Budem pokračovat potom zítra, si zalítáme. Jo, tak jsou tu nějaký eventy. Jakoby tady jsem já. Next level, 50 hodin to musíš hrát. My hangar. Jo, jsou tu nějaký. OK, tady máš letadlo. No, change aircraft. Jo, tady. Tyhle jsou tady. Tyhle ty malý. Jo, hovno, tady je Boeing. No a tady pak můžeš to, no, si ještě třeba dokoupit nějaký ty letiště, které jsou úplně, jak ty jsou dělaný ručně, ty letiště. Takže ty vypadají prostě nejlíp. Mě zajímalo, tady máš jakoby profil, online disconnected, a friend, takže si můžu někoho přidat. A pak to možná nějak půjde.
No a vy si to můžete zahrát za 45 minut. Ta hra vychází o půlnoci, myslím. Já mám Steam verzi, takže to je docela fajn, že to budu hrát na Steamu.